9. ledna, čtvrtek a sírou cestujeme místní dopravou směrem na hlavní nádraží. Jednokolejkou. Takovýhle jsou tu zastávky. Musím říct, že všude čisto. Mnohem víc než u nás. Po úspěšném přestupu z metra na vlak, kdy jsme si koupili lístky, čekáme s Jirou, až nám přijede. Mezitím snídáme dobrý sendvič. Opravdu je tady čisto, nevidíte na zemi ani papírek. Okamžitě dostanete pokutu, když odhodíte jenom blbou žvejkačku. Ta čistota mě tady fascinuje. Takže asi 7 zastávek. Tady jsou zákazy docela dobrý. To přiblížím. Tak už to naštudovaný, jo? No, přesně tak. Jdem dobře. Tak jako správní cestovatelé jsme dorazili takovýmhle krásným vlakem, který jede přímo z centra až k těm jeskyním Batu. Tamhle na mě vykukuje ten hlídající Murunga a hned za ním by měly být ty jeskyně. Já myslím, že to zatím zvládáme místní dopravou úplně s přehledem a v pohodě. Se všema přestupama, tamhle taky něco kouká, se všema přestupama a bez angličtiny. Tak a už jsme tady u těch velkých jeskyní, no. Tady jsou ty skály kolem dokola. Kopule. Tamhle někde v tom roští by měl být schovaný ten největší zlatý Buddha. Tady to tady hlídá ty jeskyně, kam teda vlastně míříme. Ten Randall za mnou to tam myjou stanici vapkou normálně. Pak se nemám divit, že je tu všude tak krásně čisto. Tak já pospíchám za Jirou, než mi uteče zase. Teda když se na to podívám, tak si okamžitě vzpomenu na máminy kolena. 272 schodů nás čeká, než vyšplháme tamhle do toho hlavního chrámu. Co to dělat tam? Po zemi. No jo. Tohle je ta socha Murunga. Co tam dělají? Asi někomu se udělalo špatně, no, co já vím. Je ta pozlacená socha toho hlídače jeskyní. Jeskyně jsou takhle v těch skalách schovaný. Jo, tak to bude nějaká asi tradice, ne? Když ho válej. Pálí sudy. Takže válej. To budou nějaký tradiční tady místní zvyky. Tak už se přibližujeme k té hrůze. Vstupní uličkou. Je, tamhle mají bublifuk. Až tamhle nahoru. Ale mrchu, jak utíkají. No, oni jsou i tady, viď? Opice. Otvory. Kradou tyhle. No, teď já to mám na ruce. Tak ukořistili teďka zrovna opičky, věneček, kytek a ládujou se. Ty umějí krásně roztrhnout tašku. Roztrhla tašku, veď? To byl fofr, jako to ani nevidí. S taškou roztrhne tašku a co jich je tady, ale? No to je jasný, tady jsou na to nacvičený mrchy. Podívej se, každý slov. Tak čekaj na každou slov. Čekaj na příležitost, teď. Jsou zlodějky. No, už jsme tak zhruba no ještě nejsme ani v půlce.
schody jsou to teda pěkně strmý. Na máminý kolena by to nebylo. Takže pokračuje. Tak a je to za námi. 272 schodů. Máme za sebou. Ono ani nejde o ten počet, jako o to strmý schoupání v tom příšerném vedru. Jsou hrozný mrchy. Jo, to víš. Tak, vstupujeme branou k tomu chrámu. To je první ta hlavní jeskyně. Tam lítají netopíři, vy? A tamhle máme ďáblův obtvar. Už jsme uvnitř toho hlavního komplexu jeskyní. Tady jsme přišli. Kolem dokola jsou... Ježíš, tamhle jsou snad další schody. No já se zblázním. No to je děs. To je opravdu cesta utrpení. A doufám, že ten chrám tam za to bude stát. Tak co, už jsi splavenej? To je vedříčko, viď? A už se pomalu dostáváme nahoru. Doufám, že už to jsou poslední schody. Takhle se tyčejí do vejšky ty skály tady. Tady teda nějaký turisti už jsou, ale stejně třeba proti tomu Thajsku se to nedá srovnávat. Tam bylo všude narváno. Tady je takovej poklid. Tady se modlej, místní asi. Jo, tady se modlej. Jim dává do pusy, to je něco jako u nás, že jo? Jo, oni se mi tam teďka naspali lidi. Dobrý tělocvik. A my máme tu bohyni rozmařilosti, že jo? No a to je vlastně tady asi tak všechno. Tak a dáme si poslední. To vole, to je fofr, to je fofr. Tyjo, tady chodí kolem mě, no nic, tak já jsem chtěla natočit poslední výhled do krajiny. Musím si všechno hlídat, protože opice opravdu kradou kde co. Co si neukradnou, to nemají. Tak. Jeskyně. Doklady mu se brala. To je hezký. To je hezký. Tak jde. Teď ať nám taky něco nekrčajznou. No jo, taštičku, viď, nějakou. Mu to rozkouše a má po prdeli. Tak, jelikož Tíra se nechce zouvat, tak jdu na průzkum. Co se tu děje? Tady se modlej. Protože to mám zblízka, tam je furt někdo les. Opojí mě tu voní jasmín.
prochází jeden z těch polonahej. Jdem se podívat takhle dozadu, co tu mají. A je pomodlení. Vždycky nakonec takhle zacinkají, jakože se domodlili, to je docela pěkný. Tady mají nějaký vyřezávaný oltář. To je ten Višna Bůh, bohyně rozmařilosti. A pár lidí to opravdu je, ale minimum. Tak. Ten jasmín tady cítí teda na stohonu. Tady převládá oproti Thajsku, kde vládne buddhismus, tady převládá hinduismus. Je asi voní tyčinky. Jediné vstupné do jeskyní se platí tady, stojí to 15 ringitů pro jednoho a místní jeskyně se jmenuje Villa Caves tedy. Jsou tu takovýhle krásný chodníčky s kojkapříkama pod jírou, který vedou právě nad jezírkem. Tady je klídeček, opravdu. Tady, když se musí platit, tak tady jsme opravdu jediný. Tak můžeme jít do té jeskyně? Nebo budeš krmit kapry? Tam dozadu, tak jdeme. Tak a vcházíme do Caves Malaysia. Tohle je vila. Jde se tam jde podívat jako prga. Cestu hlídají slonidla. A tady to je nějaký udělaný v moderním duchu, barevný světla. A tady budou ty božstva asi znázorněný, že jo? Co je tady teda nepříjemný, musím podotknout, jsou ty všude přítomný holuby. A je tu smrad, smrdí to tu. To je takovým tím plísní. Ale mají hezký ty světla, hele, jak se to odráží tam nahoře na té skále, ta barva. Další jeskyně. A tam mi přijde dokonce hezčí než ta hlavní. A zase jsme tu jako jediný. Tady opravdu ty turisti moc necestujou. Nejspíš do Malajsie jezdí jenom k moři. To není jako my chceme vidět všechno.
Světýlka, jak mají všude, viď? Tak, a jde se na focení. Tak. A od té první předsálí té jeskyně vstupujeme s Jírou do zadní části, kde budou ty posvátný hadi asi. Já se bojím. Nechodím beze mě. Už je vidíš, ty hady? Tady jsou. Podívej, jak jsou v klubíčku tam schovaný. Já tady je krokodýl. Ne, to je aligátor, viď? Nekrmit, ty jsou blázni, kdo by je krmil, viď? Já teda určitě ne. Tyjo, to jsou kusance, ale to ti řeknu. Ta hlavička, jak si odpočívá. Ale zelený, ten je hezký, ten zelený. Gekonek. Jo? A nebojíš se? No, snad ne. Vidět vlastně tak s tím seťákem. Cože? Tam vidět, jak uchlazuje jazyček, on je studený, jak je odchlazený možná. Je tam vidět? Je, no. To by nebyl divoký. To by měl být divoký. A je suchý. Já myslím, že bude to... Jo? No, já myslím, že bude slizký. A není. Už toho má se také dostat. Je těžký? Docela jo. Má hezkou hlavičku. To byly kozačky. Nebo peníženka. Jo. Tak jsme našli hlavní cestu na ty kanopy. Opravdu to nevedlo přes tu hnusnou džungli. Podívej se nad náma ty megalisty. Tohle je cykas, prosím. To snad vyroste snad za těch 100 let. To je právě ten původní část pralesa dokonce v téhle džungli, kvůli který sem jezdí ze všech televizních společností točit ty pořady o přežití, jo? Tak my, můžu říct, jsme přežili. To už je pohodička takhle po cestě. Není to děs. Už jdu. Tak tohle, to bude určitě 100 let starý. To bude určitě patřit k té části stoletého pralesa. My bychom si vzali průvodce, jenomže on tu žádný není. Tak to je těžké, aspoň tě už přestalo pršet. I když jako mokrý jsme stejnak. Jelikož tohle je prostě deštný prales. A už mi Míra nezmizí, to se tady zblázním sama. No, toč. Není takový prales, to už jsme vylezli. Já jsem točila i tam, když jsem šla. Tohle už je pro turisty, to není kolik chodíme my. My nejsme turisti. My jsme megaturisti, jsme turisti. Ale buď někdo ve stromě, nebo tam jsou opice tady. Jo, tak to ještě dojdeme. Tady roste další, kvete další palma. Jako příroda je tu krásná. Vzduch taky. Ale vlhko strašný. To se nedá. Já mám mokrý snad i kalhotky. Už víme, proč se deštnému pralesu říká deštnej. Nejhorší je, že si nemůžeme ani nikoho zeptat na cestu.
Tady vlastně jdeme úplně sami. Mysleli jsme, že si zaplatíme průvodce, který nás teda tady provede až k těm procházkám, stezkám. A tady není nikdo, kdo by nám poradil. Kdyby tu byla aspoň nějaká vyhlídka, ale tady jsme úplně zavřený v té džungli. Tamhle už to snad bude jídla. Tak jsme to našli. Já můžu tričko ždímat. Kalhoty musím mít rozeplý, protože to se nedá, to se lepí všechno. Kalhotky, všechno, mokrý. Vyřízená. A je to zavřený samozřejmě, ale když to vidím, tak nás to nemrzí. To jsou vlastně tady ty lávečky, drobonky. A jenom se takhle projde 100 metrů a tamhle se vrátí člověk. To ani není barunko 100 metrů. Myslíš? To je takhle jenom. To by možná ani za ten vstup nestálo, víš? Ještě tady opatrně do kamerou. Počkej, já musím opatrně, A oni jste mi dělají trekking, jo? To měli být, celá ta skupina měla trekking víc. Jo, to je tamhle jenom 20 metrů zpátky odchod. No. Vyfotit se na džungli a zpátky. Přesně. Ale my jsme to šli skrz džungli a to se počítá. Že jo? I když teda doufám, že aspoň zhubnu po tomhle. Tak díky bohu nás po strastiplné cestě. Já nevím, že my máme na to takovou smůlu, zírou čeká civilizace. Smůlu nebo štěstí, já nevím, jak to mám nazvat. Rozhodně každý chodí 500 metrů a my jsme šli 5 kiláků. Tak nevím, co tomu mám říct. Zase jsme viděli kus džungle, no. Tak teďka hurá, na něco dobrýho. Je 4:30, ještě jsme nejedli od rána, ráno jsme měli každý den sendvič. Takže musíme doplnit energii. Co to je? Je plynovod, tohle? Jasně, na bomby. Tady plyn, tady mraky bomb. A jo. Taky zajímavý, jak tady vařej. Tak jdem dál. Tak, našli jsme hlavní silnici a z posledních sil opouštíme FRIM, neboli Federální ústav malajského lesnictví. Ani nechtějte vidět, kde jsme všude byli. Můžu říct, že jsme to prošli úplně všechno, až tady někam dozadu, tamhle vzadu jsou ty Canopy Walkway, tam jsme došli nakonec, ale přes tu džungli, že jo. A teďka musíme zpátky, až tady do vstupu, kde snad chytneme taxíka. Takže já jdu za Jirou a vy nám držte pěsti, ať na další trase nezabloudíme. A zase slejvák, říká Jíra. Já jsem zapomněla natočit výhled od nás z okna, z pokoje. Ani byste nevěděli, jak jsme koukali na hlavní třídu. Vím stále, že jde otevřít okno v takový vejšce. Já myslím, že jsem to točila totiž za světla, ale takhle večer to má taky svý kouzlo. Je ta jednokolejka, s kterou my přejíždíme taky z různých částí města. Jo, projela teďka, no, právě to bylo hezky vidět. No a pokoj, ten už jsem určitě točila. A tady je nějaký naháč. Tak jo. Takže zítra míříme směr Cameronská Vysočina.